cena na této aréně vítězího Benaventa a Trákie Centurionovi Markovi Flaviovi. A vede! Zdraví vás, obyvatelé Vindobóny. Zemlétý tento kraj a baví toto město ještě pustošili vandalské a barbarské kmeny. Ale římské legie pod mým velením je porazili a zatlačili. A proto můžu dnes volat. Vítejte, obyvatelé Říma! A vy, jak krásná řeč! To zaslouží potlesk! Pane Tic, nejen válečník, ale i řečník! Pohleď, ta dívka, ta blondětá, nejspíš Germánka, našla v tobě zalíbení. Měli bychom ji odměnit, co říkáš? Ano, zasloužila by odměnu. Ano, pane, a proto pošli dobré víno. Víno pro tu dívku. Ano, víno pro tu dívku, ovšem ten pán moc netleskal, ten vpředu. Ten rozhodně ne. Toho také odměníme. Ano, lvy jsou jí. Ano, nakrmíme je, ještě dnes, pane. Ale i